děkuju Pánu Bohu za supermarket Studenač a Ožujsko ve Slavě. Hodně ready. Jsou tu vylamané železné dveře. Docela pografitované, ty vole. Mega by mě zajímalo, co je za těma dveřma, ty. No ale ty vůbec nejdu otevřít, absolutně, že ne. Ale stojí to tu za to, pánové, a dá mi tenhle výhled. Ty plachetnice točí do moře jako... Crazy man. Nejlepší ovoce a všude v Chorvatsku jsou fíky. Jo, jak jsou rozpraskané už. Je tu toho raketa, je to zadarmo a je to mega tasty, mega sladké, doporučuju. 10 z 10, man. Tak přátelé, tady můžeme vidět arénu, kde pobírí se 2 gorale Chupagami a potom jim Galanečka nalola Ožujsko a byli dobří. Ale je tu krásně, tyhle. Je tu krásně, sluníčko svítí, úsměv na tváři. Raketa turistů. Tyjo, taky podkrohní byteček s výhledem na půlu a na přístav. To bych si nechal líbit, pánové. A dále. Vážně nádhera, tyjo. Život jak v pohádce, ale smrdí to tu chcankama. Cestování sám je luxus, tyjo. Nevím, co víc si přát. Nikdo mě nesere, s nikým nemusím počítat, nikdo mě nespomaluje. Ale na druhou stranu jsem sám. Nemám tady někoho blízkého, s kterým bych sdílel okamžiky. To je zase motivace si najít nové přátele.
OK přátelé, loučí se s váma Lukáš Šuš, cestopis. Už tady naposledy vyhled na arénu v Pule. Já už mířím na autobusak. Koupil jsem si ještě cider.